Creative Classrooms Lab je evropský projekt zaměřený na využívání tabletů ve výuce. Hlavním cílem je vytvoření modelových výukových scénářů pro tablety a jejich následné vyzkoušení v hodinách. Do projektu se zapojilo 8 evropských zemí. Účast České republiky je koordinována Domem zahraniční spolupráce. Projekt se začal připravovat v roce 2012, kdy tablety v českých školách byly ještě úplnou novinkou. Učitelé je používali především pro svoji přípravu ve výuce. Nebyl pro ně problém je použít z technického hlediska, ale nedokázali je využít z hlediska metodologie, čili jak smysluplně použít tablet ve výuce. Proto jsme se rozhodli zapojit Českou republiku do tohoto projektu a ukázat učitelům cestu, jak by mohli tablety ve výuce používat. Podstatou projektu Creative Classrooms Lab jsou výukové scénáře, které lze využít v jakémkoliv předmětu. Jejich obecné zaměření nabízí každému učiteli možnost upravit si scénář podle vlastních potřeb a zohlednit tak podmínky školy, věk a úroveň žáků nebo vyučovacího předmětu. Scénář School-to-School Collaboration umožní žákům spolupracovat s jinou školou, s jinou třídou, nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Díky tomu se mohou kontaktovat se svými evropskými nebo českými spolužáky, mohou si do výuky pozvat nějakého experta na danou problematiku nebo mohou třeba vyjít z tablety ven a realizovat tedy ten scénář v podmínkách, který vyžaduje. Základní škola doktora Edvarda Beneše v Čakovicích je škola na okraji Prahy, jejíž 7. ročník se zapojil do projektu mezi prvními. Jejím partnerem je slovenská škola, s kterou spolupracují již řadu let v rámci aktivity eTwinning. Po diskuzi s dětmi a se spolupracující školou jsme vybrali téma rychlost. Náš scénář je tedy zaměřen na fyziku a když jsme s dětmi diskutovali, co by je zajímalo, vybrali si rychlost vlaštovek, protože se jim líbilo, že ještě mohou ty vlaštovky skládat a vytvářet návody. Spolupráce probíhá pomocí tabletů, které umožňují spolupráci v mezinárodních skupinách a vzniklé výstupy žáci mohou okamžitě sdílet s ostatními spolužáky či kamarády. Obě partnerské školy používají různé druhy tabletů a proto se snaží co nejvíce využít aplikace a nástroje, které jsou vlastní všem tabletům, jako například nástroje na tvorbu videí nebo pořízení fotografií. Z dalších aplikací používáme pirátský notýsek, hlavně na četování a dělání si poznámek. Potom aplikaci Pikoláž, která slouží k tvorbě návodů na vlaštovky. Aplikaci Tech, která slouží k blogování. Žáci si tam mohou psát své blogové příspěvky a zároveň si je komentovat. No a pak bych asi jmenovala Google dokumenty, které umožňují žákům spolupráci. Výstupy z těchto aplikací sdílíme ve virtuální třídě TwinSpace, která je potom dostupná každému projektu, který je zaregistrovaný pod hlavičkou eTwinningu. Scénář School-to-School Collaboration je rozdělen do 7 fází. Každá z těchto fází je pojmenována klíčovým slovem, které vystihuje stěžejní aktivitu v dané fázi. V první části, která se nazývá Dream, žáci společně s učitelem a společně s partnerskou školou vybírají téma, kterému by se chtěli ve svém projektu věnovat. V druhé fázi, která se nazývá Explore, žáci vyhledávali různé typy vlaštovek, návody na jejich skládání a také se zabývali otázkou, jaké faktory ovlivňují to, jak rychle a jak daleko vlaštovka doletí. V rámci třetí fáze, která se nazývá Map, jsme naše získané poznatky sdíleli s partnerskou školou. K tomuto sdílení jsme mimo jiné použili i nástroj videokonference. Pro žáky nejzajímavější fáze byla fáze 4., která se nazývá Make, a v této fázi žáci vyráběli vlaštovky a tvořili návody na to, jak postupovat při jejich tvorbě. V páté části, která se nazývá Ask, jsme vlaštovky vyzkoušeli a vybrali tu vlaštovku, která létala nejlépe. Projektový tým čekají ještě 2 poslední fáze. V rámci 6. fáze Remake vytvoří žáci v rámci mezinárodních skupin jeden obecný návod na výrobu vlaštovky. A v poslední fázi, nazvané Show, Česká škola plánuje společné setkání dětí a rodičů, při kterém dojde ke sdílení nabitých poznatků.
Na dálku se připojí také slovenští partneři. Zmíněné aktivity však nejsou zdaleka jediné, které 7. třída ve školním roce společně podnikla. V rámci projektu došlo také na exkurzi letiště Václava Havla či návštěvu vzdušného tunelu, kde si žáci letání vyzkoušeli na vlastní kůži. Myslím si, že hlavním přínosem tohoto projektu je zjištění, že tablety do výuky patří, že zde mají své místo a že umožňují žákům, aby byli ve vyučování aktivní a výuka je bavila.